Ahoj kamarádi, já vás vítám u tohoto vánočního speciálu. Vánoce už se klapem blíží a vy stále nevíte, jakou deskovku si pořídit. Pokud hledáte inspiraci, tak jste tu správně, poněvadž je tu řada zkušených hráčů, kteří vám poradí, dají nějaké ty fajn tipy, co by se mohlo pod tím stromečkem objevit. Mně nezbývá nic jiného, než říci, pohodlně se usaďte a užijte si tohle video. Ahoj. Zdravím z Blackfairu všechny diváky, fanoušky Krabicového království a stejně jako loni jsem rád za tu možnost, že prostřednictvím tohoto kanálu vám mohu popřát takhle před Vánocema, ať se vám ty Vánoce vydaří, ať máte šťastné a veselé svátky, ať nakročíte pravou nohou do nového roku. A samozřejmě, že využiju rád této možnosti, abych vám dal nějaké tipy na hry, které by třeba nemusely chybět pod vašimi vánočními stromečky. Můj první tip je letošní novinka pro dva hráče, Splendor Duel. Myslím si, že tahle hra je opravdový klenot a dost dobře si dovedu představit, že naprosto zamíchá zavedenými pořádky, co se týče popularity her pro dva hráče. To znamená Sedm divů světa Duel, Král je mrtev, Splendor Duel, Ač je král. Můj druhý tip je Heat. Závodní hra, stejně jako Xbox, má Forzu, PlayStation, Gran Turismo, tak deskové hry mají od tohoto roku Heat. Protože tato hra ta prostě nemá chybu. To je v rámci žánru. I pokud nemáte rádi závodní hry, tak doporučuji vyzkoušet. A v rámci žánru je to 10 z 10. Ta hra opravdu nemá slabinu a já ji můžu maximálně doporučit. No a můj poslední tip je tak trochu soukromý, protože to je moje autorská hra, Medvěd poprask na kolejích. Já bych nejdřív chtěl všem fanouškům deskových her poděkovat za to, jak kupujou první díl Medvěda vr karetní hru, protože to je úplně neskutečný. Jsem opravdu nečekal, jak by řekl Karel Gott, jak se bude skvěle prodávat. No a doufám, že Poprask na kolejích si najde to místo do těch vašich domácností taky a bude se vám taky líbit. Tak jo, šťastné a veselé. Ahoj, já jsem Petr Vojtěch a chtěl bych vám popřát krásné prožití vánočních svátků. Ideálně u hraní nějaké té deskovky samozřejmě. Předpokládám, že vy jste hráči. A tak asi nemá úplně smysl vám doporučovat nějakou hráčskou hru. Pokud ale chcete koupit třeba dárek někomu, kdo vlastně tak úplně hráč není a nemá tolik zkušeností jako vy, pak už to je trochu oříšek. Mně ale napadá, že třeba Marvel United je výborná volba. Je to kooperativní hra s přístupnými, jednoduchými a opravdu streamlinovanými pravidly. Hraje se svižně a zvládnou ji i nehráči. A podle mě i hráči se u ní mohou velmi dobře pobavit. Takže to je můj tip číslo jedna. A jako druhý tip bych vám chtěl představit tadyhle Trablíky, což je karetní hra, kterou jsem dělal já. Hodí se pro rodiny, ale vůbec se nemusíte stydět si vzít třeba do hospody. Je to totiž push your luck, ve které budete riskovat a navzájem se hecovat. Takže to může být spousta srandy, kterou ale zvládnou zároveň i děti. Takže to jsou moje dva tipy na takové hezké vánoční dárky, které by někomu mohly udělat radost. A teď už vás nebudu zdržovat, ať taky máte čas hrát. Ahojte priatelia, a já jsem dostal možnost sa s vami podeliť o 3 typy spoločenských hier po tohto ročný vianočný stromček. Neviem ako vy, ale ja najradšej rozbalujem darčeky od najmenšieho po najväčší. Tak sa poďme spoločne pozrieť, čo tieto tašky ukrývajú. Prvá taška skrýva pomaranč. Ide o prvú indíciu hry, ktorá je vo vnútri. Druhou indíciou je, že je to solo hra. Už viete? Ide o solo hru Citrusy, ktorú lokalizovalo vydavateľstvo Tlama Games. Krásna 10-minútová hra, v ktorej sa snažíte nazbierať čo najväčší počet pomarančov, citrónov a limetiek. V tejto druhej taštičke mám takisto indície. Prvou indiciou je takýto klobúk. Druhou indiciou sú dve čarodejnícke prútiky. Viete? A ich takto prekrížim. Určite viete, že ide o hru zo sveta Harryho Pottera, ale ktorú? My máme najradšej Harry Potter, boj o Rockford, obrana proti čiernej magii. Do slovenčiny lokalizovalo ihrisko. V češtine vyšla pod názvom Boj o bradavice, obrana proti čiernej magii a lokalizovalo ju vydavateľstvo Rexley. Ide o krásnu dvojkovku, ktorú odporúčam aj pre detského hráča. U nás ju bez problémov hraje 7-ročná dcéra a nemá problém túto hru vyhrať. Ide o krásny, jednoduchý deckbuilding, ktorý naučí aj detského hráča pracovať s balíčkom kariet.
V tejto najväčšej krabici sa takisto ukrývajú nejaké indície. Prvou indiciou je opica. Druhou indiciou je papagáj. Tušíte? Či te viete, že ide o zvieratkovskú hru? A o ktorú? Treťou indiciou je takisto zviera, avšak nejde tak ani o to, aké to je zviera, ale aké je dlhé. Lebo aj táto hra, čo sa týka dĺžky hry, je dlhá, ale je strašne krásna. Archanová od vydavateľstva Mindok, kde si skladáte svoju zoo, staviate si výbehy, do nich si kupujete karty zvierat, takisto si kupujete sponzorov a snažíte sa získať čo najväčší počet bodov. Ten investovaný čas do tejto hry je vyvážený zážitkom, ktorý si po skončení hry odveziete. Ťahy prebiehajú veľmi rýchlo, ani sa nenazdáte, ako ten čas vám pri tejto hre uplynie. Samozrejme, čas bude záležať od počtu hráčov, ktorou ho hráte. Takže toto je posledný tip Archanova od vydavateľstva Mindok. A to boli moje tri tipy po tohto ročný vianočný stromček. Prajem vám krásne prežitie vianočných sviatkov, aby ste našli kopu voľného času, aby ste si mohli zahrať takéto krásne spoločenské hry. Majte sa krásne! Ahoj z Brna! Ho, ho, ho! My vám přejeme všechno nejlepší k Vánocům, hodně her pod stromečkem a štěstíčku a zdravíčko. Tak a nezapomeňte, že hra je nejlepší dárek, hrajte hodně, podporujte svoje oblíbené deskoherní speciálky a my jsme si pro vás připravili nějaké tipy. Tak, tipy Rex hří. Začneme něčím větším a skončíme u něčeho dětského. Za mě i tulhu, i smrt může zemřít. Neboli smrt květen kostka. Smrt květen kostka, veliká výpravná hra ze spoustou figurek z lovecraftovského prostředí, kde můžete bojovat proti různým prastarým. Máme málo času, tak musíme být rychlí. Dobrá, já to vezmu zkrátka. Válka o prsten je můj splněný sen a hra, kterou by každý fanoušek nejen Pána prstenů měl mít. Je to náročná, těžká, válečná až válečná hra pro 2 až 4 hráče, ale doporučuji hlavně zkušenějším hráčům. Tak, můj druhý tip je Království Valerie, což je kostkovo-karetní hra, kde sbíráte svoje postavičky, vyrážíte do boje proti nepřátelům a budujete si panství a tohle všechno dokážete zvládnout s dětma klidně od 7-8 let. Mm-hmm. A přitom ta hra je docela variabilní. A zabaví i hráče, ale u nás doma tahle hra je v podstatě nejhranější. Super. Já, protože miluju hry příběhové, tak jsem si pro vás vybral ještě Cesty osudu. Výbornou příběhovou hru, která je kompetitivní, budete hrát proti sobě a budete se snažit naplnit osud svého hrdiny v jednotlivých temných scénářích z hlubokého středověku. Je to hra, která využívá aplikaci a ve které je poměrně silný příběh. Byť to není hra kampaňová, tak ten příběh se, jeho lehká línka se vyne všemi těmi 5 případy. Je potřeba k tomu apka a je to hra, kde ten příběh je za mě velmi silný a voutavý. Tak. Tak to bylo pár našich tipů pro vás na vánoční dárky. No a ještě jednou vám přejeme šťastné a veselé. Užijte si konec roku a ideálně s hrama. Tak, mějte se, ahoj. Mějte se, čau. Ahoj, já jsem Kev a můžete mě znát se serveru Zatrolené hry a nebo taky třeba z olomouckého deskoherního klubu Doupě. Dneska jsem si pro vás připravil 2 tipy na hry, které si můžete nadělit pod vánoční stromeček. Tou první z nich je Scout, tady tahleta malá karetní hra pro 2 až 5 hráčů. Její vtip spočívá v tom, že v té hře se snažíte přebíjet svými kombinacemi karetní kombinace soupeřů, ale ty karty, které na začátku hry dostanete do ruky, tak mezi sebou nesmíte nijak přeskládávat. Takže pokud chcete tvořit nějaké zajímavější kombinace, musíte buďto se zbavovat těch nežádoucích karet ze své ruky, a nebo naopak do své ruky karty nabírat. Ta hra dostala nominaci letošní na cenu Spiel des Jahres,
Jarez, což si myslím, že už samo o sobě je docela známka kvality. Za sebe bych dodal, že to je hra, kterou snadno strčíte do kapsy a vezmete sebou někam ven a zabere asi jenom 30 minut, takže je to výborná výplňovka na to, když čekáte třeba na nějakou delší hru nebo až dorazí někdo další do party. Druhou hrou, kterou bych vám rád představil, jsou Versailles 1919 od vydavatelství GMT. GMT je u nás známo jako vydavatelství, které se profiluje spíše směrem k historickým hrám, k hrám s komplexními pravidly a s dlouhou herní dobou. Versailles 1919 je v tomhletom ohledu tak trošičku výjimkou v tom smyslu, že sice jde o hru historickou, odehrává se tedy na sklonku první světové války, kdy hráči se stanou představiteli jednotlivých vítězných mocností a budou se snažit uspořádat ten poválečný svět podle svých představ. Ale zároveň ta hra má dost jednoduchá pravidla na to, abyste ji naučili i jen příležitostné hráče anebo nějaké vstřícné nehráče. A kromě toho si myslím, že má i poměrně přivětivou herní dobu, protože i v plném počtu, který pro tuhletu hru jsou 4 hráči, tak činí asi 3 hodiny. Za ty 3 hodiny budete mít dojem, že jste toho stihli opravdu dost u toho konferenčního stolu. Ta hra není válečná, je spíše diplomatická, politická, takže se budete tak trošičku ukecávat mezi sebou. A většinou mám tu zkušenost, že hráči po jejím odehrání ještě dál třeba i hodinku po rozebírají, co mohli udělat jinak, co mohli udělat líp. Tohle to jsou moje 2 tipy na letošní Vánoce. Ať už ale objevíte pod stromečkem cokoliv, doufám, že vás to bude bavit a že se uvidíme někdy třeba spolu u nějaké deskovky. Mějte se, ahoj. Ahoj milí přátelé, kamarádi, já jsem Ondra z Alby, moc mě těší, že se zase po roce s vámi setkávám. Krabicové království jako každý rok dalo dohromady tenhle ten skvělý kolaborativní projekt. Redaktoři, vydavatelé i zástupci komunity, všichni mají jednoduchý úkol přinést 3 tipy na nadcházející Vánoce. Letos byla nová podmínka, že aspoň jedna hra musí být dětská. Tak co, začneme? A začneme rovnou tou dětskou. Jako první mám Trablíky. Trablíci, to je malá, chytrá, karetní hra na principu Push Your Luck. Autorem je Petr Vojtěch, grafiku vytvořil Petr Štefek. Hra se hraje tím způsobem, že vykládáte do 3 řád pod sebe karty. Jsou na nich čísla, jsou od 1 do 5 a jsou různě barevní a snažíte se nevybouchnout. Když se vám to povede, tak si můžete za odměnu vzít jednu řadu a sbíráte sady. Buď stejný 4 čísla, takže třeba 4 jedničky nebo 4 čtyřky, anebo postupku 1, 2, 3, 4, 5. Komu se tohle povede, tak získává 10 vítězných bodů. Je jednoduchý, krásný, chytrý a jazykově nezávislý, takže pro děti ideální. Můj druhý tip je hra Kdo ví kdo. Možná tušíte, možná to nevíte, já v tom mám trošku osobní zájem, protože Kdo ví kdo je hra, kterou jsem letos vymyslel a nadizajnoval a jsem strašně moc rád, že spatřila světlo světa. Kdo ví kdo je party hra plná nečekaných asociací, je to tady na obalu. Každopádně ta hra funguje skvěle v rodinném kolektivu nebo v kolektivu kolegů v práci, známých lidí, prostě co se trošku znají a chtějí se poznat ještě víc. Hra jako taková je, že máte nějaké osobnosti, vy dostanete jednu přidělenou, ty osobnosti jsou různý, od Karkulky přes Karla Gota, Jaromíra Jágra až po postavy z Marvelu a snažíte se jí napovídat pomocí nápověd. A těch nápověd je omezený množství. Máte prostě 3 nápovědy a musíte si s tím nějak poradit. Ty nápovědy můžou být textový, můžou být grafický, nebo to můžou být třeba smajlíci. A vlastně je to taková hra o nedokonalý informaci. Pomocí těch 3 nápověd svou postavu napovíte a v týře se boduje, pokud vám ji ostatní uhodnou a analogicky, i když vy uhodnete postavy ostatních. Hra se dá odehrát za 20-30 minut. A kdybych měl k něčemu připodobnit, tak bych řekl, že je to hra založená na asociacích, takže možná něco jako Dixit nebo krycí jména. Tak, kdo ví kdo. Další a poslední můj tip je Noc upírů. Je to pořádný macek, je to velká strategická hra pro 2 až 6 hráčů a o té hře se dá vlastně říct, že to je takový deck debuilding nebo deck debilling. Možná ten termín úplně neznáte. To v podstatě znamená, že když máte deck building,
tak si přidáváte kartičky do balíčku, aby vám ten balíček líp fungoval. Tady naopak si přidáváte kartičky do balíčku a ten balíček vám funguje hůř, je pomalejší, protože je to taky závodní hra. Vy máte roli jednoho z upírů a snažíte se během noci získat co nejvíc obětí, vysát co nejvíc krve, poplakat si na hřbitovech, získat růži, upíři jsou citlivý duše a prostě se musíte vrátit do hradu dřív, než vyjde slunce. Protože, jak známo, upíři ani UV faktor 50 jim prostě nepomůže a budou spálený na prach. Což znamená, že jste z hry vyřazený. Takže je to vlastně taky takový pušorlák, akorát, že je natažený na celou hru. Hru nadizajnoval Richard Garfield z karetní hry Magic. Nicméně tady nečekejte duelovku, je to opravdu hra pro více hráčů. Má naprosto nádherný výtvarný stvárnění, kdo by nechtěl hrát za upíra s knírkem. Tak to je všechno, vzal jsem to trochu kvapíkem, ale myslím si, že krabicovému království to vůbec nebude vadit. Spousta videí nás čeká, spousta videí už byla, pokud nejsem první, což o tom vážně pochybuju. Ale nicméně, mějte se fajn, ať vás hry baví, nás baví, bude to super, když nějaký najdete pod stromečkem a určitě do dalšího a novýho roku vám přeju hodně hodně kamarádů a hodně hodně moc příležitostí si něco hezkýho zahrát. Loučí se s vámi Ondra z Alby, naschledanou, ahoj. Čau, mám tady pro vás 3 tipy na vánoční dárky, který byste pod svým stromečkem rozhodně měli zvážit, ne-li přímo najít. Mě už sice Ježíšek všechny hry dovezl z SNU a tak se v životě už nemám na co těšit. Ale pro vás jsou tady tyhle tipy, takže první z nich Opus Magnum, unikátní, úžasná hra pro milovníky eurovek, zcela nutná, Carnegie. Jedná se o hru o Andrewu Carnegieovi, což byl pán, který postavil obrovské množství továren a daroval obrovské množství peněz na různé charitativní spolky. Takže pokud chcete hrát něco takového, doporučuji tohle. Je to eurovka, která je mechanicky velmi inovativní, je to hodně interaktivní, protože jeden hráč vždycky volí, jakou akci budou všichni ostatní dělat v daném kole. Takže vy se snažíte co nejlíp rozmístit svoje dělníky tak, abyste mohli danou akci co nejvíc zúročit. Takže já doporučuji všema 30 prsty, který mám, a jdu na další tip. Mým dalším tipem je hra o něco málo menší. Jedná se o hru od deskobrážků a jmenuje se Mini Express. Je to vlaková hra, ve které budete spojovat různá města, a to buď na mapě Evropy, anebo Spojených států. Můžete si vybrat, protože herní plán je oboustranný. Ačkoliv tato hra je na vysvětlení velmi jednoduchá, tak nabízí velmi hluboký zážitek, protože vy budete stále v napětí, jestli si budovat vliv u daných vlakových společností, anebo jestli kupovat za vliv jejich akcie. Takže já velmi doporučuji, vejde se ke stolu až 5 lidí, což je dobrý, já jsem zvyklý na 4lidní omezení z eurovek. Takže Mini Express. No a teď by se mohlo zdát, že vám doporučuji samý hry, který prostě obsahují nějakým způsobem vlaky, ale není tomu tak, ačkoliv mám vlaky velmi rád. Taky bych se mohl podívat třeba na jiný kontinent než do Ameriky, možná by stálo za to se podívat do Asie, ale protože nemůžu představit úplně všechny hry, které za tenhle rok vychází a fakt stojí za to, tak bych vám chtěl ukázat ještě jednu maličkost, pro kterou se můžou nadchnout jistě i mladší hráči. A tou třetí věcí je hra Similo. Similo je deduktivní hra, je to teda spíš řada her, protože existuje už asi 7-8 krabiček a v každé z nich najdete 30 postav. Hra se hraje tak, že jeden hráč se podívá na náhodnou z postav a pak je přimíchá k některým dalším kartám a rozloží na stole. No a ostatní hráči se snaží na základě nápověd vydedukovat, kterou tu kartu ten první hráč viděl. Takže za mě je určitě nejlepší sada strašidla, ačkoliv existují i další sady, které jsou velmi dobrý, například historické postavy a tak dál, tak tady ta je unikátní tím, že vlastně každý člověk má trošku jiný pojetí těch abstraktních tvorů. Takže za mě je to opravdu výborná věc a vlastně vám to dovolí poznat svoje spoluhráče zase o něco lépe. Takže já vám přeju krásný Vánoce, mějte se rádi, buďte spokojení a nezapomeňte, že jak se do ducha volá, tak se z Bánší ozývá. Čavec. Ahoj, já jsem Honza s Podvíkem. Připravil jsem si pro vás vánoční tipy na dárečky. Ať už hry, které můžete někomu dát, anebo takové, které si můžete sami přát. První, co tu pro vás mám, tak je hra Deep Sea Adventure. Ponorka, takováhle malá krabička. Je to pušorlák
kostkovka, takové spíš člobrďo, ale rozhodně to s člobrďem nemá nic společného a je to prostě super party až rodinná hra, jak se vám bude hodit a líbit. Další, co tu pro vás mám, tak je dětská hra. Pikit draci. Je to slovenská hra od slovenského autora, ale vychází v češtině a je to karetka, která kloubí set collection a engine building, takové jako základy, aby se děti seznámili s těma dlenskýma mechanikama a je to prostě super, protože je to plný krásných ilustrovaných draků a děti to prostě baví a líbí se jim to, takže Pikit draci. A třetí hru, kterou pro vás mám, tak je velká, malá, velká hra s jednoduchýma pravidlama pro ne úplně náročné, až pro úplně náročné hráče a je to Brain Boru, Velkokrál Irska. Tahle ta hra je prostě super, má jednoduchý pravidla, kloubí kombinaci mechanik, který v základu bych řekl, že nemůžou fungovat dohromady. Je tam draft, je tam štych a pak dokonce area control, ale ono to krásně funguje a opravdu bojujete o Irsko a chcete se stát velkokrálem Irska a je to prostě boží. Docela mozkolám, ale zároveň je to prostě super. Takže tyhle ty tři hry bych vám za mě doporučil, ať už, že si je můžete přát, nebo je můžete dát. A tím se s vámi i loučím. Přeju vám krásné Vánoce, šťastný nový rok, co nejvíc dárečku pod stromečkem, no a v roce 2023 zase čau čau a spoustu her, hrajte hry, ahoj, no prostě znáte to. Zdravím ze čtyř kavek, jsem Alice, jedna z kavek. Pokud nás neznáte, tak my jsme rodinné deskovkářství, vydáváme nějaké svoje hry, nějaké hry dovážíme ze světa, léta jsme se věnovali retrohrám, ale teď od pandemie se věnujeme moderním deskovkám. A jsme takový jako fileristi, máme rádi vstupní hry, to znamená nějaké hry na vyplnění maximálně půl hodinky, který baví nás s dětmi, baví samotný děti, baví i nás samotný dospělí, když jdeme třeba s někým s kámošema na pivo. Tak pokud vás baví podobný typ her a uvítáte nějakou maličkost do kapsy, tak my tu máme takhle u Betléma tři krále a každý král přinese jeden tip. Král první, přinesete ne tip na jednu hru, ale tip na jedno vydavatelství. Jsou to Oink Games z Japonska, od kterých jsem v pololokalizaci dovážíme pět her. Ke každý máme český návod, tuhle prďáckou křížovou kumičku, videonávod, spoustu fotek, popisku a tak dál a tak dál. Kterých pět her to je? Startupy, Ponorka, to je v originálu Deep Sea Adventure, Gorily v originálu Durian, Trojka a Cirkus v originálu Scout. To, že jsou ty oinkovky fakt dobrý, dokazuje i fakt, že Cirkus byl nominovaný na deskoherního Oscara, což je ocenění Spiel des Jahres, tedy jako hra roku, byl v top 3. Tak to je Cirkus. Co přináší druhý král? Druhou švestičku z vlastní zahrádky mám tady. Druhým typem je česká postřehovka Turboprší, kterou jsme vydali autorovi Honzovi Vodičkovi. Vyšlo mu už spousta her, já bych řekla tak asi ke 20. Turboprší by se dalo přirovnat trochu k Ligretu nebo k Doblu, protože jde o postřeh a o rychlost, jakou jste schopní se zbavovat karet. Kdo se první zbaví karet, vyhrává. Odhazují si karty zhruba jako v Prší, to znamená obrázek na obrázek, nebo číslo na číslo. Jenomže hrajete všichni najednou a hrajete navíc odhazovacích balíčků. U Turboprší bývá veliká legrace a baví to malý i velký, takže je to fajn na rodinný hraní, ale zároveň je to super na rozjezd nějakého setkání v hospodě, třeba s kámošema. A co přináší třetí král? Je to hra Žralovci, taky naše, teď jsme ji po dlouhé době dotiskli. Ve Žralovcích je 36 karet, jediný balíček s 36 kartama, se kterým se dá hrát spousta her. Žraločí bitva, Blázinec, Černý Petr, Autobus, Švindl, Vole padni, Sexteto. S touhle malou krabičkou na cesty si užijete dost legrace a v tomhle jsou deskovky naprosto peckovní. Protože když máte dobrou hru, tak se sejdete u jednoho stolu a místo do tabletů a do jiných placek všichni čučíme na tu deskovku. A užíváme si společný hraní a to my máme hrozně rádi a hrozně se těším na Vánoce, protože po nich budeme hrát a hrát a hrát. Tak vám přeju krásný Vánoce. Doporučení od třech králů jsou tu, třeba se vám šiknou a přeju vám hezkýho Ježíška, hodně pěkných deskovek pod stromeček a hlavně hodně společného hraní. Ahoj!
pozdravujem vás z ihriska. Vybrať dve alebo tri hry z toho obrovského množstva, z tej rozmanitosti a pestrosti a krásy sveta spoločenských hier je veľmi ťažké. Tak som si povedal, že to urobím tak, že vám ukážem hry, ktoré sa momentálne hrávame s mojimi dvoma dcérkami a možno vás zaujím. Prvou z nich, ktorú máme naozaj radi a teraz sa z nej tešíme, pretože už je aj v slovenčine, je Návrat smrťožrutov. Veľká kooperatívna hra zo sveta Harryho Pottera, v ktorom sa snažíte tento čarodenický svet ochrániť a zvíťaziť, no, veď viete nadky. A tento beťar vám totiž sa snaží ovplyvniť rôzne lokácie a zničiť všetko živé a pohyblivé. No a vy sa snažíte zrekrutovať čoraz väčšie týmy čarodejníkov, zápasiť, porážať smrťožrutov, no a celkovo v tejto kockovej, ale pekne budovacej komba vytvárajúcej hre zvíťaziť a tešiť sa. Hráte spoločne proti hre. Rovnaký princíp toho, že hráte spolu proti hre samotnej, je v hre Farební ladoši. Dátum má aj českú verziu, ktorá sa volá Hladové príšerky. No teda v slovenskej verzii Farebných ladoši sú príšerky, ktoré sa vyskytujú na rôznych miestach. Začínate na detkovej povale. A tieto príšerky je potrebné krmiť. Robíte tak rôznymi predmetmi, ktoré ale vidíte iba tie, ktoré máte na ruke vy sami a niečo majú ostatní, a preto tá hra je pekná v tom, že povzbudzuje komunikáciu, dohodnúť sa, že kto čo má, pretože musíte zahrať také predmety, aby spoločne, keď zmiešate ich farby, ste dosiahli farbu čo najbližšiu farbe tej príšerky, ktorá bola hladná. Oni pritom rôzne grgajú, vydávajú kadejaké zvuky, je pritom veselá hudbička, pretože to sprevádza aplikácia, ktoré sa netreba báť, naozaj tej hre pomáha. Zároveň sú tam rôzne scenáre, buduje sa príbeh, nadstavuje sa to, je tá hra čoraz komplexnejšia. Treba si dať pozor na zajačika, ktorý má rád vitamíny a všelijaké ďalšie veci. Treťou z hier, ktorú sa hrávame, je Via Magica. Krásna hra, ktorá je ojedinelým javom, najmä v tom, že obsahuje jednorožca. Tu na krabičke nevidno, ale musíte mi veriť, že tam je. Snažíte sa v nej odomýkať portály pomocou kryštálov, dobre taktizovať, ale je to tak, že aj také začínajúce rodiny sa s ňou príjemne zabavia. No a hráči, tí si pritom oddychnú. Naozaj sa ju rád zahrám s mojimi dcérkami. Treba si všímať, že kde čo máte, ale v konečnom dôsledku je tá hra také moderné bingo, pretože nikdy neviete, čo bude vyťahnuté z vrecúška a ako sa to vykombinuje. Neväčšinou náhoda nepraje, ale dcery sa tešia, pretože vyhrávajú. Veľmi príjemná, oddychová, pekná vec. Takže, to boli tri, ktoré sa hrávame my momentálne a pamätajte, zima sa blíži, tak sa treba zásobiť hrami. Ahoj, ja som Kaktus a som nejvyšším deskovkářem Pražské městské knihovně. To, co vidíte za mnou, je jenom zlomek z více než 630 titulů neboli druhů her, které si v naší paší knihovně můžete půjčit. Byl jsem oslomen, abych vám doporučil hry, které si můžete pořídit pod stromeček, které je dobré si pořídit pod stromeček. Něco z toho jsou ještě horký novinky, tak bych si nerad spálil, tak uvidíme. Ta první je Encyklopedie. Encyklopedie, ve které se stanete přírodovědcem a dobrodruhem, který pomáhá vytvořit veledílo, které se jmenuje Přírodní historie. Je to jedna z her, které je snadné se naučit, ale těžké zvládnout. Jak se říká, easy to learn and hard to master. Tak to má první. Druhou hru, kterou bych vám chtěl doporučit, tak to je už starší. Jmenuje se Ostrov koček. Šánu za sebe. Ostrov koček. Tuhle hru já mám moc rád. Je to tetrisoidní záležitost, ve které se snažíte kočičky zachránit z ostrova a naskládat je na svoji loď podle určitých pravidel, tak abyste získali co nejvíce bodů. Skvělá věc. Dá se hrát i s menšími dětmi, s celou rodinou. A rozhodně doporučuji. Poslední věc, kterou bych chtěl doporučit, tak to už taky není úplně novinka. A jmenuje se Kaskádie. Tady máme. Jmenuje se Kaskádie. Je to velmi jednoduchá hra pro celou rodinu. A přestože je velmi jednoduchá, tak se u ní určitě dokáží pobavit i zkušení hráči. Takže Kaskádie. A začíná nám prosinec, ve kterém nás to bude tlačit ke spěchu, nervozitě a potřebuje mít všechno nakoupené, uklizené a připravené na Vánoce. Já bych nám všem přál, abychom se v tom všem spěchu dokázali zastavit, užít si
ten společný čas se svojí rodinou a najít sílu i odpočívat, nejenom být ve spěchu. Odpočívat třeba u hraní deskovek. Mějte se krásně, choďte do knihovny a hrajte hry. Mějte se krásně. Zdravím všechny, já jsem Aratreus a dovolte mi, abych se připojil ke svým deskoherním kolegům a také vám dal nějaké ty tipy na deskovky pod stromeček. První z nich je hutná atmosférická hra, která nese název Nemesis Lockdown. Hra od vydavatelství Mindog pro 1-5 hráčů, ve které vlastně zavítáte na základnu na planetě Mars, akorát sem nepřicházíte úplně v nejlepším období, neboť se tady nekoná nějaký vánoční večírek, ale kromě toho, že na základně budete se svými vlastně soupeři u stolu, tak tam s vámi bude mimozemská rasa, která vám půjde po krku. Jedná se opravdu o hutnou záležitost, která zároveň není nejlevnější, ale kdy jindy si ji dopřát, než pod vánoční stromeček. Tak to je tedy můj první tip Nemesis Lockdown. A mým druhým tipem je hra, řekněme, opačného ražení, neboť tohle byla taková emeritrošová záležitost. A teď vlastně vám doporučím 1 euro, což je tedy hra nesoucí název Messina 1347. Tento titul pro 1-4 hráče nám česky přináší vydavatelství Fox in the Box a zavítáte v něm do jednoho prosluněného vlastně sicilského města, který tedy nese název Messina. Akorát zase nepřicházíte sem v nejlepším období, neboť ve 14. století v tomto městě propukl mor a vy jako hráči v roli předáků se budete snažit zachraňovat vlastně obyvatele tohoto města, brát je k sobě na venkov, kde se budou léčit a poté se budete snažit Messinu vlastně znovu osídlit a vrátit jí vlastně život a její krásu. Takže nakonec to všechno hezky dopadne. Tato hra opravdu je nádherná a krásně vlastně kombinuje ten vizuál, tu grafiku s těma herníma mechanikama. Určitě doporučuji Messina 1347. A kromě toho, že jsem vám chtěl doporučit nějaké ty deskovky, tak jsem vám chtěl také popřát krásné prožití vánočních svátků, ať je prožijete s těmi, které máte rádi, ať si to užijete, ať se trošku na chvilku zastavíte, a zahrajete si třeba nějakou deskovku, anebo si zkrátka odpočinete. Každopádně přeji i plno zdraví a mějte se hezky a čau. Zdravím všechny milovníky deskových her a rád bych vám představil za vydavatelství Tlama Games pár vánočních typů. Jako první mám tady Moře a souš, což je primárně dvojkovka, taková lehčí, pravidla vysvětlíte třeba za 2 až 3 minutky. Primárně se hraje nejčastěji ve 2 hráčích, ale můžete hrát i ve 3 nebo ve 4. Jeden hráč hraje za moře a druhý za souš. Snažíte se uzavírat pomocí hexových dílků co největší oblast a tu potom obodovat. Je možnost tam přidat i nějaká pokročilá bodování a tu hru si maličko zesložitit, komu třeba by ta základní verze přišla moc snadná. Ve 3 hráčích potom přibude role kartografa, který boduje zcela odlišně a ve 4 hráčích se pak hraje na týmy. Takže pokud scháníte hru do nějakých 30 minut, vřele doporučuji. Jako druhý titul bych vám hrozně rád doporučil hru Tyndaya. Je to už pro náročnější hráče, zabere víc času, pravidla jsou výrazně složitější, ale odmění se vám skvělým herním zážitkem. Jde o hru, která se odehrává na Kanárských ostrovech v 15. století. Čelíte nájezdům konkistadorů a musíte uspokojit relativně velké nároky místních bohů. A tohle to všechno se snažíte splnit společně. Snažíte se vyvíjet další technologie, každý hráč hraje za svůj kmen a máte možnost krom plně kooperativní verze hrát i kompetitivně, to znamená krom všech těchto nároků, které na vás hra má, tak zároveň ještě sbíráte body sami pro sebe. Takže můžete společně prohrát, ale vyhraje jenom jeden. Takže pokud scháníte nějaký silnější herní zážitek na delší dobu, tak vřele doporučuji hru Tyndaya. Po 2 typech na hry spíše pro větší bych rád přidal ještě jedno doporučení pro dětské hráče a tím jsou gamebooky Moje první dobrodružství. K dispozici jsou zatím 2 tituly, Dobrodružství Nadroka a Výprava do okrového kraje. Ty knížky jsou unikátní jednak svými nádhernými ilustracemi. Knížku můžete s dětmi číst třeba už od 4 let, právě tím, že je zaujmou ty ilustrace, i když třeba ještě neumějí číst. V každé knize máte na výběr ze 3 postav, kterou si navolíte tady na tom kolečku.
a procházíte příběhem, který je interaktivní, můžete si vždycky vybrat z několika cest a podle toho, na kterou se vydáte, tak ten příběh pokračuje a můžete díky tomu třeba získat nějaký předmět, který si pak vyznačíte na jednom z těch tří koleček a právě v dalším pokračování příběhu můžete ten předmět k něčemu využít a může vám lépe pomoct dosáhnout cíle a nebo taky ne. To znamená, ta knížka je pokaždý jiná, jak procházíte tím příběhem. No a to by bylo z typu Tlama Games asi vše a chtěl bych vám popřát krásné Vánoce, spoustu nejen herních zážitků a pokud možno úspěšný a příjemný příští rok. Ahojte, zdraví vás Mirec z Akadémie spoločenských hier a ja by som vám chcel neštandardne doporučiť hru, ktorá je už staršieho dáta, ale v tomto roku ju nádherne oživilo u nás vydavateľstvo Albi a to je Istanbul Big Box, ako vidíte, naozaj veľká krabica. Je to hra, ktorá zabaví aj rodinky, aj hráčov, pretože si to môžete postupne skomplikovať pridávaním tých modulov a rozšírení. Je tam to rozšírenie káva, bakšiš, sú tam listy a pečate. No a stačí, aby ste mali viac ako 10 rokov. Tá hra je zhruba na hodinku a ide od 2 až do 5 hráčov. Na o čo tam ide, ste obchodníci v Istanbule na jednom veľkom rušnom trhovisku, kšeftujete, uplácate, cestujete po jednotlivých lokáciách, ten pohyb je taký špeciálny, kedy trúsite po mape tých svojich pomocníkov ako ten hlavný šéf obchodník a potom ich musíte zberať naspäť, aby ste mohli tie akcie vykonať. No a hra sa okamžite končí, keď niekto z vás zozbiera dostatočný počet rubínov, to sa mi tiež páči, nepočítajú sa tam body. No a veľmi dobrá je aj cena, tento Big Box s vysokou znovuhrateľnosťou si zoženete už okolo 33 až 35 eur, takže doporučujem vám naozaj Istanbul Big Box, pozrite sa na to a ja vám chcem zaprieť aj krásne sviatky, buďte zdraví, buďte hraví, všetko dobré potom aj v novom roku. Čaute. Ahojte hráči a hráči, volám sa Martin Ďurík a som z Akadémie spoločenských hier. Mojím tipom na tieto Vianoce je hra Heat. Jedná sa o automobilové preteky pre jedného až štyroch hráčov. V hre sa pretekáte o to, kto bude prvý, alebo robíte šampionát. Už priamo v hre je dodaných niekoľko modulov, čo sa týka počasia, upgradeov na to a podobne. Hra je určená aj pre mladších hráčov, pretože tam je zjednodušená verzia. A myslím si, že pre mňa je to absolútne najväčšie prekvapenie, pozitívne, tento rok, lebo v poslednom čase túto hru hrávame neustále. Je naozaj tie pravidlo je veľmi vyšpekulovaná, preraďujete rýchlosti, podľa toho hráte karty a podobne. A myslím si, že to je hra, ktorá na našom trhu dlho, dlho chýbala. Na slovenský trh tento hit priniesol Blackfire a myslím si, že na Vianoce je to pre rodinu veľmi dobrá kúpa. Takže toľko za mňa a prajem šťastné a veselé Vianoce. Zdraví vás Filip z Akadémie hier a ja by som vám rád predstavil hru zo série Karak, tentokrát ale Karak Goblin, ktorá je samostatne hrateľná kartová hra. V nej sa znova ako hrdinovia vydáte do jaskýň, teraz ale goblinských jaskýň, kde budete zbierať nejaké poklady a zabíjať príšery. No všetko to je v deckbuildingovej mechanike, čiže pomocou kariet a ich vylepšovania a ich robenia rôznych komp vyhráte túto hru. Hru zahráte v kule za 30 minút 2 až 4 hráči a už je pre detičky od 7 rokov. Sice ju Albi vydalo minulý rok, ale myslím, že až tento rok sa dostala do popredia, takže by som vám ju rád takto osviežil. Prajem vám určite príjemné prežitie vianočných sviatkov a hlavne hravých sviatkov. Ahoj, zdravím všechny diváky Krabicového království a mám tady svých pár tipů, jaký hry byste mohli zvážit pod svůj vánoční stromeček. Hned první hra možná trochu překvapí, protože není naše, ale tak ostatní taky vydávají samozřejmě krásné hry. A je to hra Destinies, neboli v češtině Cesty osudu, který u nás vydali Rex hry. To je moc krásně zpracovaná, dobrodružná příběhová záležitost, u který jediný, co mě mrzí, je, že už tady není rozšíření. A i proto jí sem dávám, aby třeba se jich prodalo trochu ještě víc a kluci z Brna nám mohli nějaký to rozšíření nadělit. I další hru, pro kterou se teď budu muset natáhnout, tady mám v angličtině, ale už ji můžete pořídit česky. A už od nás je. Jmenuje se The Two Heirs, neboli Dva bratři, a je to nádherná hra pro jednoho až dva hráče od Oldy Raila, Ivana Dostála a taky Ondry Cigánka. Moc krásná záležitost, přemýšlecí, strategická, budovatelská a se spoustou kombinací, protože tam máte 6 různých balíčků a vždycky hrajete se třema z nich, stavíte království, ukazujete, kdo je lepší
Panovník, krásně ilustrovaná a fakt spousta obsahu, takže doporučuji vyzkoušet nebo klidně ji pořídit. No a třetí hra, tu jsem vybral speciálně pro lidi, kteří hrajou třeba s mladšíma dětma v rodinách a tak podobně. A je to hra z Albi Exclusive, která se jmenuje Ovocný ráj. A to je hra, která možná malinko podplouvá pod radarem a to je hrozná škoda, protože je to krásná hra, která kombinuje takový logický rébus, nějaký plánování, nějaký budování, nějaký přemýšlení. Jsou tam obrovský dřevěný žetony ovoce a nám všem se moc líbí a doufám, že vám, pokud si ji pořídíte, se bude líbit taky. To jsou tři typy, ale vybrat by se to dalo samozřejmě ještě mnohem víc, protože na český trh proudí jedna skvělá hra za druhou. My jsme rádi, že to můžeme být součástí a jsme rádi, že si nejenom naše hry kupujete a hrajete je. A doufám, že pod stromečkem těch her najdete velkou hromadu, budete je hrát, budou vás bavit, ale to neznamená, že u nich zůstanete a nebudete hledat ještě další deskoherní zážitky, protože na příští rok se toho chystá zase velká hromada. Tak doufám, že ten příští rok bude pro všechny co nejlepší, že budete mít krásný Vánoce a mějte se krásně. Šťastný a veselý. Ahojte, pozdravujem vás z herne Ludopolisu. Takže v tomto vianočnom videu by sme vás chceli všetkých pozdraviť a popriať vám pekné sviatky, krásne Vianoce, nech si ich užijete v kruhu rodiny a známych a hlavne v pohode a najlepšie pri hrách. Takže tu na je zo pár tipov od nás z Ludopolisu. Ako prvú by sme vybrali Hanami Koji z našej vydavateľskej dielne, ktorá je ideálna aj ako vianočný darček a zahráte si ju výborne vo dvojici, napríklad keď deti odídu spať a zostanete ako partneri. Máte málo času, nemusíte mať 2 hodinky, 15-20 minút jedna partička a Hanami Koji si pekne zahráte. Vyhovuje aj hráčom, ktorí majú radi zložitejšie rozhodnutia, takže alebo aj hráčkam, uspokojí aj hráčské mysle a taktiež má príjemnú hraciu dobu. Takže dvojkovka pre dvoch, Hanami Koji, prvý tip. No a ako druhý tip pod vianočný stromček sme vybrali hru Pošli to dál, v angličtine známu ako Telestrations. No a táto hra je vynikajúca pod stromček už len z toho dôvodu, že hneď ak ho rozbalíte, môžete hrať. Žiadne študovanie pravidel dlhé nehrozí a zahráte si ju výborne cez celé sviatky s rodinou, so všetkými návštevami, ktoré prídu. Môže hrať 4 až 8 hráčov a teda výborná zábava aj na Silvestra. Určite odporúčame. No a teda ešte sme mohli pridať jednu maličkosť ako odporúčanie pre deti. Takže ak máte doma deti od 5 rokov, aj trošku vyššie, jednu takú tradičnú u nás, jednu z najpopulárnejších menších hier pre deti. Piu piu, zahrajte si piu piu, nazbírajte vajíčka. Navštíp na detskú hru. Takže ešte raz krásne Vianoce všetkým z Ludopolisu. Ahoj, ja som Jindra z Timeslack Studia a doporučím vám niekoľko her k Vánocu. První hra, kterou bych vám doporučil, jsou Destinies, neboli Cesty osudu. A to zejména proto, že je to trochu jako koukat se na seriál na Netflixu. S manželkou jsme každý scénář prošli několikrát, abychom prozkoumali všechny taje a zákoutí. Ale je tam jedno veliké ale. Hru jsme nehráli úplně přesně podle pravidel. Hráli jsme ji kooperativně a s otevřenou informací. To jsme si velmi užili, ale nedoporučuji ji hrát soutěživě tak, jak je to v pravidlech. Druhou hrou, kterou bych vám doporučil, je hra Hues and Cues, čili něco jako Tony a Odstíny, kde jeden hráč napovídá barvu, například kuřátková, a ostatní se ji snaží najít na barevné škále. Je to hra, která je až pro 11 hráčů a nesklamala mě například ani ve společnosti ajťáků a v zásadě všichni chtěli, abych ji příště přinesl zas. Třetí hra, kterou bych vám doporučil, je hra Codex Naturalis, ve které sbíráte sady a vytváříte takový složitější vzorec a sbíráte nějaké suroviny. Doporučil bych ji, protože je to velmi chytrá hra, úsporná, malá krabička, krásná produkce se zlatotiskem. Na závěr vám popřeji veselé Vánoce a šťastnou ruku při výběru deskovek. Čaute, tu Dušan z Radu Hier. V minuloročnom videu som chýbal, ale do tohto ročného som sa nanominoval už aj ja. Ja som vám síce už svoje 3 tipy dal v rámci nášho hradného videa, ale mám pre vás ďalšie 2 tipy. Tým prvým tipom je spoločenská kooperatívna hra z dielne spoločnosti Blackfire s názvom Marvel United. Je to jednoduchá hra, ktorej sa snažíte v roli superhrdinov brániť mesto pred vyčíňaním rôznych superzločincov.
Každý hrdina je to reprezentovaný vlastným balíčkom kariet a hráč zahrá kartu z tohto balíčka a vykoná akcie na ne zobrazené. Potom ide ďalší hráč a ten vykoná akcie nielen na svojej karte, ale aj na tej, ktorá bola zahraná tesne pred ním. A ešte jedným pekným aspektom tejto hry je to, že proti každému tomu superzločincovi sa hrá trošku iným štýlom a sú teda iné podmienky na jeho porazenie. Môj druhý tip je určený pre fanúšikov hutnejších eurohier a jedná sa o hru z dielne Tlama Games s názvom Z húru do hor. Táto hra je postavená okolo dvoch hlavných mechanizmov, tým prvým je worker placement, teda rozmiestňovanie pracovníkov, a tým druhým je engine building, čiže budovanie takého hnacieho mechanizmu na získavanie zdrojov a bodov. Pekné na tom worker placement mechanizme je to, že máte workerov rôznych veľkostí, pričom na tej veľkosti záleží. Ich vhodným priložením to, či získavate zdroje a spúšťate také mini enginy. No a pekná na tom engine building mechanizme je zase to, že si nie každý buduje svoj vlastný mechanizmus na svojom piesočku, ale budujete ich spoločne na spoločnej hernej ploche. Je teda možné, že engine, ktorý ste vytvorili vy, bude spúšťať niekto iný, po prípade opačne. Čo ešte na tejto hre takým pekným špecifikom je, že nemá žiadnu resetovaciu fázu, tým pádom vám odpadá nejaké miešanie kariet a obnovanie ponúk. Toto boli moje dva tipy, ja vám prajem príjemné prežitie sviatkov v kruhu rodiny. Majte sa pekne a hrajte hry. Ahoj, deskohráčky a deskohráči. Vánoce jsou svátky klidu, míru a lásky. Ale taky je to skvělá příležitost, jak obdarovat své dítě, jiného příbuzného nebo kamaráda skvělou deskovkou a potom koukat, jak s radostí v očích ji rozbalují. Úplně nejlepší je ale zahrát si s nimi, v době, kdy nikdo nemusí do školy a do práce. A tady je pár tipů od Word Bros. Pro náročné hráče máme hned dva. Ten první je náš kousek. Kora Zlatý věk je euro, ve kterém vedete řecký městský stát, stavíte armády, podporujete kulturu a budujete engine. Velkou výhodou hry je, že všichni hráči hrají současně, takže se ani chvilku nenudíte. Je perfektní i v solu, takže pokud máte doma nebo v okolí solo hráče, uděláte mu velkou radost. Další tip je nenápadný, ale nám učaroval. Je to hra Akvárko od kluků z Alby, designérem je Michal Pejchl. V téhle malé krabičce dostanete hezkou, jednoduchou, levnou, ale taky dost chytrou draftovačku, kterou klidně dáte do kapsy od kapsáčů a vezmete kamkoliv sebou. Jako dětský tip tu mám zase něco z našeho portfolia. Útulná doupata. V nich si jako zvířecí rodinka budete zútulňovat své doupě, aby se vám tam v zimě hezky hřilo. Takže budete zavařovat, plést čály, vyrábět brusle a celkově si dělat to nejútulnější doupě pod sluncem. Pokud máte v okolí děti od 8 let věku výš, který mají rádi zvířátka a chtěli byste je trošku pocvičit v počítání a přemýšlení, tak tohle je ten pravý tip pro vás. Tak veselé Vánoce a hraní zdar! Zdravím vás za kanál Lazy Cat Board Games. Kanál Krabicové království mě oslovil s tím, že v rámci tohoto videa mám doporučit dvě hry vám divákům pro tyto Vánoce. Rozhodl jsem se doporučit hry jednodušší. Tou první je hra Railroad Inc., což je hra ze žánru Roll and Write, tedy hodíte kostkami a zakreslujete. V tomto případě konkrétně cesty a železnice, přičem se snažíte propojit co nejvíce výjezdů a to na konci hry obodovat. Každá tato krabička obsahuje dvě malé rozšíření a základní hru. V tuto chvíli jsou tam z ty krabice čtyři, červená, kterou tady mám, a modrá, které jsou už nedostupné, a aktuálně teďka nově žlutá edice, která vás zavede na pouště a do kaňonů, a zelená edice, která vás zavede do lesa a na stezky. Tyto přízviska jsou právě ona zmiňovaná rozšíření. V základu jinak hra zůstává stejná. Určená je pro 1 až 6 hráčů od 8 let na nějakých 30 minut. Takže to bychom měli tu malou pěknou hru za slušné peníze od Alby. Druhou hrou, kterou bych vám doporučil, je Citadela. Tuto deluxe verzi už pravděpodobně neseženete, ale Mindog v letošním roce vydal o něco ořezanější verzi, menší krabici. Je zde stále stejný počet postav, o něco méně budov, ale stále zde najdete i mince, korunu, akorát trošku jiného tvaru a chybí několik akčních karet, což ale vůbec nevadí. Jedná se o hru, která využívá především table building, kde vy si z budov před sebou stavíte město a ve chvíli, kdy jeden z hráčů postaví město o 7 budovách, hra končí, hráči si města obodují a ten, který získal bodu nejvíce, vyhrává. Zároveň je zde i určitý prvek blafování, kdy vy na začátku tahu vybíráte z nějakého půlu postav, kde každá postava má unikátní schopnosti.
Dosud máme Citadelu od Mindoku. Tyto hry jsou tedy spíše rodinnější a určené pro začínající hráče. Myslím si, že opravdu ty hráčské hry vám doporučí ostatní. To by tedy za mě bylo vše. Nakonec vám popřeju ještě hezké vánoční svátky a mějte se zas u nějakého dalšího videa. Zdarec, vítám vás u vánočních tipů ode mě. Začneme hrou Sobek, což je letošní podzimní novinka od Mindoku. Je to hra pro dva hráče, kde se na tržišti na Blízkém východě snažíte se sbírat co nejvíc hodnotných dílků, které vám násobí skarabeové na nich. Můžete některé sady poslat na moře, tím také dostanete nějakou výhodu a v závěru si spočítáte body. Všechno je to o optimalizaci, takže snažíte se nedávat soupeři dílky zadarmo. Dílky se vybírají podle kříže Ankh, které mám na ploše. Destičky mají směrové značky, podle směrových značek si můžu vybrat dílky. Takže vždycky přemýšlím 2 až 3 tahy dopředu, co soupeři nechám, případně co mu nenechám. A vyhraju ve chvíli, kdy dojdou dílky na tržišti, v tu chvíli můžu ještě prodat sadu nebo zahrát postavu. Ve chvíli, kdy takhle ukončí hráči všechny své tahy, hra končí, spočítáme body a zvítězí ten lepší. Jako druhá hra je Top Ten, letošní hra od Rexher, což je konečně party hra pro hardcore hráče. Už nemusíme hrát krycí jména, můžeme hrát Top Ten a pobavit se u toho. Top Ten má svoje karty otázek, kterou mám tady. Vždycky jeden z vás je kapitán v té partě. Přečtete si otázku a snažíte se ji seřadit ve škále od 1 do 10. Každý z vás má číslo od 1 do 10 a snaží se podle kapitána nacpat do té řady. Otázky jsou tam různé, třeba udělej zvuk a přitom předveď hru na nějaký nástroj v orchestru. Od nejtiššího po nejhlasitější. Já jako kapitán se tam snažím dát takový nástroj, aby ti ostatní se toho mohli chytit, protože je to hra kooperativní, kdy hrajeme všichni proti hře. Hra končí ve chvíli, kdy se všichni v kapitánování vystřídají a podaří se nám neobrátit všechny jednorožce na hovínka. A jako poslední tip je hra Divočina Severní Ameriky, též od Mindoku z tohohle podzimu. Hra funguje tak, že máte plochu 4x4, kde se snažíte dát dílky fauny a flóry Severní Ameriky. Dílky na sobě mají čísla 1 až 5 a vy se je snažíte seřadit v postupkách. Buď vzestupně nebo sestupně. To znamená, můžu mít na celém plánu spoustu postupek, které se mi na konci budou bodovat. Jediné, ale co mě brání v tom to dělat tak jako trochu random, je to, že je musím dávat do postupek v daných biotopech. Biotopy jsou tam 4, snažím se je tady navázat na sebe, protože když je nenavážu, tak body nezískám. Hra trvá zhruba 30 minut, je pro středně pokročilé hráče a jeden tip na závěr. Můžete hrát i s dětmi zhruba od první třídy, ve chvíli, kdy jim odpustíte to pravidlo dávání biotopů k sobě, postupky zvládnou a můžete hrát celá rodina. Přeju vám šťastné a veselé a mějte se krásně. Samozřejmě nesmí chybět ani moje doporučení. Takže Za krabicové království je mým prvním typem hra pro jednoho hráče, nesoucí název Citrusy. Jedná se o karetko-kostkovou hru na přibližně 10 minut od 8 let výš. A jde v ní o to, že se snažíte vypěstovat malý ovocný sad a sklidit co nejvíce citrusů, které vám na konci hry dají vítězné body. Mým druhým typem je hra 7 divů světa Duel. Tuhle z tu hru vychvaluju, kudy chodím, protože je to za mě opravdu ta nejlepší deskovka pro dva hráče, která kdy vyšla. Jde v ní o to, že se chopíte budování středověkého města, obrovského města, a můžete vyhrát až 3 způsoby, respektive porazit svého soka. Tím prvním je, že vyhrajete na vědecký pokrok, druhým na vojenskou sílu, anebo třetím na vítězné body. Takže těch možností je v takhle malé hře opravdu hodně a strašně se mi líbí to celkový zpracování. Třetím typem je hra Kroniky Avelu. Rodinná záležitost pro jednoho až 4 hráče na přibližně 60 minut od 8 let výše. Takže rodinná, pěkně vypadající hra. Jde v ní o to, že budete bránit jako rytíři zemi Avel před bestií. Takže budete své postavy vylepšovat a snažit se připravit nějaké pasti, aby ta bestie měla těžší postup nebo aby se nedostala do toho vašeho hradu. No a jelikož jsem poslední, tak jsem si dovolil vzít ještě 4. hru. A ta je ze série 7 divů s podtitulem Architekti. Je to hra pro 2 až 7 hráčů, herní doba 25 minut a opět od 8 let výš.
Takže za mě je to taková rodinná party hra, v níž jde o to, že se snažíte vybudovat jeden ze sedmi divů. Takže pokud vás bude hrát sedm, každý hráč si vezme jeden div a snaží se ho postavit rychleji než vlastně jeho protihráči. Samozřejmě to, že ho postavíte jako první, neznamená, že vyhrajete hru. Jde v ní o body. Takže pokud vy budete mít div jako první, ukončili jste hru, ale zásadně jste nemuseli vyhrát. Takže za mě sedm divů architekti jako čtvrtý typ a tohle z toho si myslím, že jsou hry, na které byste se měli minimálně alespoň podívat. Ahoj, všichni jsme v jedné partě, máme rádi dobrodružství, příběhy, máme rádi hry. A protože se blíží konec roku, tak bych vám chtěl popřát, abyste si ten konec roku užili co nejvíc, aby se vám dařilo v příštím roce, abyste si užili to, co máte rádi a doufám, že se aspoň s některými z vás setkám na nějakém konu, besedě, nebo aspoň přineseně v nějakém příběhu, který jsem sám napsal. Takže přeji vám všechno nejlepší na Vánoce a v roce 2023. Ať se nám všem daří. Ahoj. A jsme na konci, přátelé. Já vám všem děkuji za pozornost, doufám, že jste si video užili a že jste nabrali spoustu inspirace. Samozřejmě, pokud byste chtěli svými tipy inspirovat ostatní, můžete je napsat dolů do komentáře, což si myslím, že hromada lidí ocení. Stejně tak, jako dárky, které byste chtěli najít pod stromečkem. Třeba to bude taková tajná zpráva pro Ježíška. No a také speciální poděkování všem, kteří se tohoto projektu zúčastnili. Velké díky, bez vás by tohle video nemohlo vzniknout. No a úplným závěrem bych vám všem chtěl popřát krásné prožití vánočních svátků v rodinném kruhu, hromady cukroví a hlavně domácí pohody. Mějte se hezky, budu se těšit u dalšího videa a snad vánoční speciál bude i příští rok. Mějte se, ahoj.